Když už máte na zemi těch míčků moc nebo jiného nepořádku, tak zde mám takovou praktickou klízecí sadu. Dá se používat buď to jako košťátko, obou strany košťátko, a nebo v případě, že máte velkou věc a potřebujete ji odklidit, tak i jako manipulovací nástroj. A samozřejmě v české restauraci, když dojdu kluky, se taky hodí, ale já vám teďka ukážu, jak se s tím normálně hraju. Takže Jirku, hlídej.
ještě jednu takovou čínskou hračku. A která se Diabolo zove? Máknout, takže to zůstává.
stalo na nich. Děkuji za pomoc, potlesk ještě jednou pro děti. Tak, a teďka vlastně ještě, malý bych zapomněl, na dresbůru lvů. Tak, to je prosím Leo. Leo je velmi dobrý, zkušeli, umí například hula hop. Dokonce se dvěma. A dokonce umí žonglovat. Protože trezura to znamená, že jsou dva, je tu ještě Ferdinand. Ferdinand, prosím, když si už budete hodně sticha, tak uslyšíte, jak řve. A Ferdinand je trochu levý. Vždycky, když ho mám na levé ruce, tak je trochu levý. Tak, ale...